Ahoj holky, kluci, já jsem se vydala dneska ráno do lesa, protože máme rádi houby a v Německu teda houby taky jsou, tak jak je znáte z Čech, takže suchohřiby, babky, já nevím co všechno, ale Němci houby nezbírají, jo. Když se potkáte v lese s nějakým houbařem, tak jsou to většinou cizinci, jo. A jsou to teda Rusy a Poláci většinou, jo. Ale Němci teda moc ne, Němci teda jako houby nezbírají. Protože oni jsou tam takový trhy farmářský a tam si ty houby i můžeš koupit, ale jsou hrozně drahý. Tak nic, takže já jsem se vydala dneska, protože malý brzo ráno stával. O 5:30. Takže teď je nějakých 6:30. Tady za mnou je taková silnice, takhle ukážu ten les. Takovýhle krásný, opravdu lesík, jo, s mechem. A já jsem se teda vydala na houby a už mám první můj úlovek, jo. Takže, hele, takhle vezmu. Nohu má teda červavou, jo. Ale vypadá to, že bude jako dobrý. Tak jo, takže jdeme hledat dál, jo. Tak uvidíme, co všechno najdeme. Aby jsme udělali něco pro to své zdraví, že jo. Les číslo 2, jo, podívej se, to je hrozný, takový rozbombardovaný les, jo, co tady chceš najít, jo. A když jsem byla děcko, tak to tady bylo hrozně všechno zarostlý a krásný, plno hub, dneska teda fakt velký prd. Takhle vypadá můj úlovek. Ono bylo v lese sucho, jo, takže toho moc neroste a když už tak se pojí takový červavý nohy, no. Takže tolik z houbaření v Čechách. Těším se na vás u dalšího videa a brzo zase